stát. Ty, budeš se říkat ty, prosím tě. Já si vemu tvoji starou, pojedu jí za mnou. Přeskočím to! Počkej, tohle přeskočím. Já myslel, že to mám natáčet. Tak mi vem do záběru. Je tam to má, ale jsi sexy. Blowjob is better than no job. Ale je to od kečupu, takže to neplatí. No, to je trošku kečupu, s pár Jako hlavně blbě, ty tady děláš z sebe dementa, ne, vole, jako především. Vypadí domů, prosím tě. Ne, v pohodě, vole. Jsem ožralý, no, co? Ne, to není v pohodě, jako. Pohodeme, v pohodě. Marku, breakdance. Dělej. A ty usměj se. Budeš v televizi. Přestaň kučit a postav se tam jako chlap. Jako chlap. Prej, postav se k tomu jako chlap.